Čau, já jsem Janty a vítám vás na svém kanále Jantyho mlsný svět. Napadlo mě, že když se blíží Vánoce, tak bychom mohli udělat nějakou ochutnávku, a tak jsem zašel do Billy a tam jsem našel tyhle prémiové fajnové věcičky. Co tady máme? Máme tady vánoční cukroví, máme tady cheesecake, máme tady katalánský krém brûlée a nějaký portofinis. Portofilos, to jsou nějaký takový ty buchtičky s čokoládou, plněný krémem. Když jsou takhle ty Vánoce, tak mi jenom napadlo to prostě zkusit. Uděláme na to nějakou recenzi, něco si o tom řekneme a uvidíme, co se bude dít. Myslím si, že tohle bude zajímavý, protože kdo nemá rád cheesecake, kdo nemá rád tyhle ty krémové věci, to bych rád věděl teda. Popravdě jsem zvědavý na to cukroví, protože domácí je vždycky lepší, že jo? Ale když už to ty lidi tak propagujou a chtějí to mocí kupovat, tak si k tomu něco řekneme. Takže začneme asi tímhletím, což je nějaký cukroví. Píšou tady sváteční Billa Premium, takže ho otevřeme, zkusíme ho ochutnat. Já si myslím, že to bude nic moc, ale ta krabička vypadá fajnově. Tak uvidíme, no. Stejně je zajímavý, že ty lidi si kupují to cukroví místo toho, aby se upekli doma, ale chápu, že nikdo na to nemá třeba čas. Vidíme, že to je fajnově zabalený, že to skoro ani nejde otevřít. Což ale nevadí, my se k tomu dostaneme. Tak, jak jsem říkal, krabička vypadá takhle fajnově. A co tam máme? Jestli se do toho vůbec dostaneme. To bude asi nejvtipnější, protože já v obali to opravdu nejde do sebe, nemám to rád. Každopádně takhle roztrhneme a jdem na to. Ještě když vidíme, že to je takhle zabalený, tak nevím. Nevypadá to moc vábně. Co si budeme povídat jako domácí cukroví, schválně mi napište do komentářů. Jestli pečete, nebo jestli taky kupujete cukroví. Tady, když se podíváme, jak to vypadá, já to dám pryč. Tak takhle to nějak vypadá. Vypadá to dobře. No, dobře. Takhle, já sladký nemám moc rád, takže je vlastně sranda, že vůbec dělám recenzi na tohle sladký. Každopádně pojďme to ochutnat a uvidíme. Schválně mlsouně mi řekněte, jaký na to máte názor. Není to dobrý. Není to dobrý, to je takový tvrdý, to suchý. Popravdě mě to nechutná tohleto, já nevím, jestli byste si to koupili, ale tohle ne. To je takový suchý opravdu hrozně. Nedoporučuju. Fakt ne. Tohle si nekupujte, tohle je strašný. Takže tady zkusím ještě to srdíčko, ale já moc tomu nefandím. To jde pryč. Fuj. To je možná tak dobrý s lepicím. Tak nic, takže tomhle, když to budeme bodovat třeba, nevím, od 0 do 10, tak 3,5. Jdeme dál. Takže teď tady máme krém brûlée. Je to teda z těch speciálních edicí, která byla vydává. Je to v takovýchhle krásných skleničkách. Takhle to vypadá. Sklenička super, uvidíme co chuť. Rozhodně to nevypadá jako na obrázku, když se podíváme, jak vypadá obrázek. To zaostří kamera. Tak jako, co? Je tam rozdíl, ne? Jenom řeknu, u tamtoho jsem zapomněl říct cenu, tam to vyšlo na 50 korun, to cukroví, tohle vyšlo na nějakých 49 korun, takže taky všechno kolem 50 korun, což je podezřelá cena, nevím, jak je to možný. Každopádně já si vám kouzlnou lžičku a pojďme to ochutnat. Uvidíme schválně, jak to vypadá. Aha, dobrý.
Jo, takže když se kouknete, tak to je prostě takový jogurt. Jo, to podle mě má do crème brûlée daleko, ale ochutnáme a uvidíme. Je to prostě crème brûlée puding, nic jiného. Ani tu chuť to moc nepřipomíná. Možná zdaleka, hodně zdaleka, jako by tam cítím vaječný žloutky. To jako na to, kolik to stojí, tak si nemyslím, že to za to, že jako bych si to koupil znovu, jo. Protože tohle si uděláte doma, ten normální puding. Jo. Vůbec mi to nepřijde zajímavý, teda. To mě mrzí. Ale jako jo, dá se to jíst. Když to koupíte do kanceláře nebo kamkoliv, tak nevím, tak třeba dal bych za to asi 6,5, 7. Jdem dál. Teď jsme u dalšího produktu, takže máme tady cheesecake. Je to zase z té speciální edice, premium. Zase můžete posoudit, jestli to takhle vypadá, nebo jako na tom obrázku, já nevím, sušenka tam nějaká je, tam krém. Je tam čokoláda, takže může to být zajímavý. To nebudu zdržovat, mám kouzelnou lžičku a pojďme to zase ochutnat. Něco si k tomu řekneme a zkusím hrábnout tamhle do spodku. Takhle to vypadá. Tohle je rozhodně lepší, protože to opravdu chutná jako cheesecake. Tohle s čokoládou a s čokoládovou ganáží. Čokoládová ganáž je vlastně čokoláda rozpuštěná, nechaná trošku studnout a dává se vlastně jako ozdoba na dorty, na tyhle ty pudinky nebo krémy. Jo, tohle je dobrý. Opravdu tam cítíte naplno dobrou. Ten cheesecake. Cítíte tam i tu čokoládu. Tohle je fakt dobrý. Nebo rozhodně lepší než ta předchozí blbost, protože to fakt nechutnalo vůbec jako crème brûlée, to jako ani zdaleka. Takže tohle doporučuji. Tomuhle dávám takový 8 z 10. Já myslím, že jdem dál. Tak, jako další tady máme to crema catalana. Takhle to vypadá. Snad to kamera zaostří, nevím. Jsem si jistý. Tak, takhle to vypadá. Takhle vypadá ta sklenička. Něco tam je, nějaký krém. Jo, to vidíme tady všichni. Ale co to je, to vám přečtu. To mléčný dezert s vaječným žloutkem. Aha, takže to bude vaječňák. Dobrý. Já jenom chci říct, že dávám své názory, své pocity, jak to chutná mě. To, že to třeba mě nechutná, nebo řeknu, že to je dobrý, neznamená, že vlastně vám to nemůže chutnat. Jo? Takže úplně v pohodě, je to jenom můj názor. Dělám to čistě jenom proto, že mě to hrozně baví. Já jenom řeknu krátce něco o sobě, já jsem vyučený kuchař, takže mám vlastně nějaký vztah k tomu jídlu. Píšu opravdu recenze, nebo respektive psal jsem recenze ohledně receptů, psal jsem recenze na různé restaurace. Když se podíváte na stránky www.jantyhomlsnýsvět.cz, tak byste to mohli najít. Myslím si, že ten web je ještě funkční. A mě jenom napadlo, že bych to mohl dát prostě do nějakého videokontentu, jak prostě já funguji. Určitě se budu pokoušet snažit točit i nějaké restaurace, nějaké recenze, takže se máte na co těšit. Určitě tohle není první ani poslední video. Tak jo, jdem zkusit ten vaječňák. Je to zase krém. Je tam cítit trošku ten vaječňák, ale jenom trošku. Tak tam hrábnem, prosíme to promíchat.
Já se přiznám, já tyhle ty věci až tak moc rád jako nemám. Jo, když to promícháte, no zkusíme. Ale je tam cítit alkohol. Mě to hnědý je evidentně jako pokus o nějaký vaječný koňák nebo likér. Trošku to chutná jako spálený karamel. On to možná i karamel je. Takže by to bylo karamelový a ne vaječný, to protože tady píšou žloutky. S citronovou příchutí, s kořicovou. Takže by to bylo prostě žloutek. No jasně. Jo, to něco pomíná tu chuť, to je prostě karamel. V tom je prostě žloutkový krém. Žádný vaječňák, je tam cítit trošku alkohol. Asi tam něco zakáplí je. Každopádně je to zajímavý, mi to trošku připomíná chuť. Já nevím, jestli vám to dělala mamka někdy, ale moje mi to dělala. To jsou klasické žloutky v cukru. A přesně takhle to chutná. Tohle je přesně ono. To skvělý. Tohle mě úplně vrátilo. Já tyhle věci fakt jako moc nemusím, ale dřív jako malej jsem tohle prostě jet po kilech. Kdo mě je vidět. Každopádně, jo, tohle není špatný, ale dal bych za to asi 7, protože furt bych čekal něco jako prémiovějšího. Tohle je takový, teď co tohle si prostě uděláte doma, rošľáte si žloutky, dáte si tam cukr a karamel a máte to taky. A není to špatný. Na to, že taky tohle stálo, myslím, nějakých 30 korun, tak za těch 30 korun dobrý, když zase máte svačinu nějakou. Jo. Asi bych si to dal. Ještě jednou. Takže 7. Jdem dál. Jdeme dál. Tohle jsou profiterolky. Já myslím, že tohle každý zná. Myslím si, že cenově tohle bylo nejdražší, že to bylo kolem 80 korun. Jsou tam ale 2 takovýhle vaničky. Takhle to přesně vypadá. Tohle jsou s čokoládovou polevou. No, to je docela sladká darda. Každopádně tohle je asi klasika, tohle netřeba moc představovat, tohle si zná každý. Já to jdu zkusit ochutnat a řeknu vám k tomu svůj názor, jaký to je. Musím říct, že už jsem teda přeslazený, že už na to nemám ani moc jako chuť. Jasný, klasika. A teda nemusím moc až jako ty čokoládové věci. Tohle čokoláda mi přijde, že je taková hodně agresivní, že to je takový hodně, není to jen tak sladký, ale to hořký. Je to nějaká hořká čokoláda. Popravdě mi to tolik teda nechutná. Jako jo, já to mám rád tyhle ty profiterolky, když jsou třeba i zmrzlí. Já nevím, jestli to znáte, někdo to prodává jako zmrzlinu s tím krémem, to je daleko lepší. Každopádně tohle, no, není to dobrý. Není. Není, ta čokoláda je fakt divná. Ne, tohle mi teda nechutná, to musím říct, že tomuhle bych dal jenom jako se srandy 2 body, jenom že to někdo vyrobil a mám úctu k těm lidem, co to dělají, ale jako na to, že to má být prémiovka a ještě teda zbyly, jo, která není zrovna 5krát levná. No, hele, i ten krém jako vevnitř té profiterolky. Ne, to není dobrý. To není dobrý, to mi fakt nechutná. To tu ochutnávám, tak nemůžu tomu přijít na chuť. To znamená, že tomuhle dávám ty 2 body opravdu. Tohle nedoporučuju. Celkově musím říct, že jsem teda zklamaný, protože když si vemu, že tohle má být prémiovka, že to má být něco, na co vás vlastně byla má natáhnout, něco, co má být zajímavý. Něco, co vy si dáte vlastně ke kafi, nebo k snídani, nebo ke svačině, protože celkem dobře se to jakoby dá
vzít sebou do baťohu. A i na to, kolik to stojí, tak musím říct, že to není dobrý. Myslím, že celkově ty prémiovky v té byle, že to nějak nefunguje. Prostě si myslím, že ne. Ale jak říkám, každý má jiný chuťový buňky, každý mu chutná něco jiného. Mně tohle to rozhodně nechutná a musím říct, že to vlastně za to ani nestojí. Že si myslím, že v jiných krámech nebo někde kdekoliv jinde vlastně můžete dostat jiný a lepší produkty, než je tohle. Tohle vyloženě je taková značka, že no je to zklamání prostě. Jo, říkám, některé ty krémy ty byly dobrý, ale jako celkově asi to nestojí za to kupovat. Je to můj názor, je to prostě něco, co každý třeba nemusí preferovat, já to sladký tolik jako nemusím, ale šel jsem dneska do Billy, viděl jsem to tam, tak jsem to chtěl zkusit, zkusil jsem to zrecenzovat, chtěl jsem to ochutnat, chtěl jsem vám přidat svoje nějaký pocity, co z toho mám a ty pocity jsou víceméně takový 50/50. Spíš to převažuje k tomu zápornému číslu. A zkuste to, dejte mi třeba vědět, jestli vám to chutná nebo ne. Já myslím, že se vidíme příště a příště zkusíme nějaké jídlo objednat přes nějakého dovozce a uvidíme, jestli nám to bude chutnat nebo ne. Tak jo, mějte se, čau.